oni byli schopni to dělat i na trávě, ale vzhledem k tomu, že by si zničili kimona, že by byly špinavý zelen, takže to všechno převádí na této žíněnce improvizované. Správně si říká tatami. A asi jste pochopili a víte, že judo vzniklo v Japonsku a v překladu je to jemná cesta. I když to nevypadá, ale opravdu judisté jsou většinou jemní lidé a svůj sport nikdy nezneužívají a používají pouze k obraně. Teď vidíme pád na bok. Vidíte, že i mají různé zbarvení pásků, na to se dělají zkoušky. Bílý pásek dostává každý judista vlastně automaticky, pak jsou žlutý pásky, oranžový, zelený, modrý, hnědý, to jsou takzvané žákovské, říká se jim kiu. A potom vidíte, že Pepa má černý pás, to už je vlastně jako pás mistrovský, první dan a nechá se jít až do 7. danu. Když se cvičí na pásky, na tyto černé pásy, tak to už jsou opravdu rituály, kde jsou borcvíků, musí se provádět všechno přesně na krok. Je to už taky trošku umění. Tak teď přichází trošku gymnastické části. Je to kotul do stoje na nohou, dohetá na rukou. A nebo někdo provádí kotul do kolíbky. Je tady třeba mršnost, trošku i síla. Tak, takhle by to mělo zhruba vypadat. Tak to byl tom, Pepa přiváděl kotul do stoje, tam dal kotul do kolíbky a pak do stoje. Ano, hvězdy pro hvězdy, to určitě do rozcvičky patří, každého judisty kvůli orientaci, kvůli zpevnění těla, někdo už požil, koukám, ale nevadí, je to měkký tady, takže v pohodě. Tak některý vlastně si jim říká gumítci, ty to zvládají úplně perfektně. Takže hvězdy převedly hvězdy. Ještě pana. Teď to zvládají vším perfektně. Tak a další taková lahoutka a to je vlastně pád přes překážku. Většinou překážku dělají ty zlobivější, protože tam riziko úrazu. Hasiči se loučí. Takže Michal, to je taková jeho specialita. Vememe to, když to nechám třeba 20 minut. Tak krásně, tá vysoko. Určitě se zaslouží potlesk. Možná vám překvapuje, že Michal má modrý kimono, ostatní bílý kimono. Dneska, když půjdete na mezinárodní turnaje, už je to na mistrovství republiky, je to už tak říká povinností. Dříve byly pouze bílá kimona, používaly se barevné šerpy, dneska už to řeší tímto způsobem. Japonci trošku stávkovali, ale nebyli to správně, byli přihlasovan a dneska je opravdu modrá kimona a bílá kimona. Je to pro lepší, aby vlastně rozhodčí lepší viděli, kdo provedl lepší hodnocení. Důvědníci se nebojí ani o svoji hlavu, oni mají ještě náhradní doma, takže v pohodě. Nevím, kdo je občas statečnější, ten, kdo skáče nebo ten, kdo stojí. Takže ještě Michal to užije, vy taky, že to stojí za vidění, určitě to je nádhera. Judista čím lépe padá, tím vlastně ho to míň bolí. A já jsem nerada padala, proto jsem třeba některé závody vyhrála, protože jsem nechtěla upadnout, že mi to vždycky trošku víc bolelo. Nebyla jsem takový gumídek, takže někdy je lepší třeba ne úplně to umět dobře padat, že pak třeba bráníte pádu a když se bráníte moc, tak můžete mít zranění, takže je lepší opravdu to zvládnout dobře. Takže se nám trošku rozhýbali judisté, takže myslím, že jsou lehce asi rozehřátí a připravení.